Píš doma někdy v drezu? Jo, o Vánoci. Rozhodně. Když dostali kluci před dvěma lety k Vánocům ty nový dresy se jménem, tak asi 3 dny ho nesundal. Tráví víc času na počítači nebo na tréninku? No, obávám se, že na počítači. A současně má puštěný PSPčko, počítač a televizi. Trávíš doma víc času na počítači nebo hraješ víc hokejbal? Víc hokejbal. Co dělá doma nejradši? Kouká na televizi. Co děláš doma nejradši? Hraju si s Marčem. Uklízíš doma někdy? Jo. Jak často? Jednou za týden. Uklízí doma někdy? Já myslím, že se asi neschodnem, ale neuklízí. On tomu říká úklid, já tomu říkám dělat s bordou ještě větší bordel. Já doma nejradši. Asi se bere ze ségrou. Nevím, jestli to má nejradši, ale přijde mi, že to dělá nejčastěji. Co děláš doma nejradši? Připravu se na trénink. Zpíváš si doma v koupelně? Jo. A co třeba? Mě. Zpíváš si doma v koupelně? Nejenom v koupelně. Uklízíš doma někdy? Občas. Co to je občas? Čas, když je to potřeba, když nějak přijde nějaká návštěva. Uklízí doma někdy? Ne, vůbec. Jo, počkejte, vlastně jo, teď začal uklízet, když má u nás pát jeho přítelkyně. Co řekl jako první slovo? Když byl malej. Byl nějaký pápa. Myslíte, že to bude vědět? Možná jo. Co si řekl jako první slovo? Asi ty vole. A jaký je tvůj hokejbalový sen? Hokejbalový sen... Zahrát si za reprezentaci na mistrovství světa, například třeba v Kanadě. Víte, jaký hokejbalový sen jeho? No určitě, dostat se někam do Ameriky. Tak kdo si myslí, že z vás tří by měl vyhrát? Adam Majerníček. A proč? Že je dobrý brankář. Těžko říct, každý jsme jinak starý, každý hraje jinak. Někde v poli, my jsme dva brankáři. Záleží to na trenéře. Je to Honza Čejka. A proč? No, protože jsem koukal na pár zápasů, teď odehrál, že se tam dominoval, dělal super góly, nahrávky. Prostě myslím, že tam neměl konkurenci v některých zápasech.